Pokud jste milovníci filmu nebo chcete obšťastnit posádku filmem za jízdy, určitě jste si všimli, že to nejde a video se za jízdy vypne. A pokud nastavujete teplotu, nevidíte stupně, ale jen jakýsi graf teploty. To všechno lze změnit. Tak se dá setup. Tady si dáte systém. Tak proto, abyste se dostali do servisního menu, je potřeba ťuknout do 4 rohů v tomhle menu. Je potřeba to udělat poměrně svižně, nebo respektive tak nějak plynule, aby nedocházelo k nějakým prodlevám větším. Takže pokaždé vám ten infotainment takhle cinkne a v tuhle chvíli se dostáváte do servisního menu. Tady opatrně, protože samozřejmě servisní menu je servisní a můžete tady nastavit spoustu věcí, které by vám mohly v budoucnu třeba udělat i nějaký potíže. Neskoušel jsem samozřejmě všechny nastavení, úplně na to odvahu nemám, nicméně jsou tady 2, které mám ověřený. Tak, teďka musíte párkrát klipnout tady na ten roh Engineering Mode a v tuhle chvíli se vám tady rozšíří menu a teď už tady vidíte CAN Info. Na to, když si klepnete, tak se dostanete do nastavování dalších věcí. Tady je to všechno v čínštině, takže doporučuji buď to překladač, anebo opravdu klepat jenom na to, co víte. Na první stránce, page 1, tady máte ATC SD, MTC, ETC, to je klimatizace. Pokud tady zvolíte ATC D, tak se vám přepne klimatizace na automatický režim. Je to na spoustě videí a tam už pak vidíte i nastavení teploty, ukážeme si. A pokud máte page 2, tak tady je to 3. řádek, Disable, Enable. Pokud dáte Disable, tak v tu chvíli je zákaz videa za jízdy vypnutý a vy můžete za jízdy koukat na video. Poté vám stačí už dát jenom zpět a restart systému. Tak, abych něco řekl ještě k tomu, k té klimatizaci, co jsme si teďka nastavili. Jde o to, že se tam přenastaví vlastně, nebo respektive tomu autu, budete tomu infotainmentu tvrdit, že máte digitální automatickou klimatizaci. Na té je samozřejmě pak vidět teplota toho vzduchu, který si nastavujete. Nicméně, samozřejmě tam přibydou funkce automatické klimatizace a tak dál, ale nejásejte předčasně. Tady už vidíte nahoře, že se infotainment změnil v nastavení. Nicméně nejásejte zbytečně, protože samozřejmě tohle auto nemá automatickou klimatizaci, nemá na to senzory uvnitř, takže to nefunguje. Pokud si dáte teďka nastavení infotainmentu, tak sice vidíte dvouzónovou klimatizaci, ale samozřejmě to fungovat nebude. Jak vidíte, bude fungovat jenom klasicky jedna klimatizace, prostě stejná na obě 2 strany. Vyhřívání sedaček pak funguje stejně, to není problém. A tady vidíte ventilátory, jo, všechno funguje tak, jak předtím. Nicméně pokud zmáčknete auto, tak to samozřejmě nic neudělá, protože automatická klimatizace tady není. Ale pokud budete v tuhle chvíli nastavovat teplotu, tak vidíte, že nastavujete přímo ty stupně. Tady nahoře vidíte 23, 22, 21, jo. Nicméně je to v podstatě jenom takováhle drobná změna. Určitě vám to nedovolí nastavovat nic, co v tomhle autě není, takže prostě automatická klimatizace se nekoná, protože to jsem se ve většině videí ani nedozvěděl, takže aspoň takhle se to dozvíte vy. Pokud budete chtít, můžete si to takhle přepnout a máte to hezčí. Nevím upřímně řečeno, co na to samozřejmě servis, jestli pozná zásah do toho infotainmentu, nebo jestli to pak bude nějak řešit. Každopádně jde to opět úplně jednoduše vrátit zpátky, pokud byste museli na servis. Opět stejný postup. CAN Info, strana 1, tady dáte zpět, restart infotainmentu a infotainment bude opět tam, kde byl, takže v tom případě by servis neměl asi nic poznat, těžko říct, úplně nevím, jestli to dokáže načíst z paměti, že tam tyhle změny byly prováděny. Každopádně, kdo máte odvahu, chcete vyzkoušet, můžete, tady je